Rajská Břeclav neboli slavnosti rajčat v Břeclavi se konaly již po 11. Za tu dobu si již získali svůj věhlas a lidé se za pokrmy z rajčat a bohatým programem sjíždí z celé republiky. Ani letošní ročník nebyl výjimkou a rajčata i bohatý program přilákal spoustu návštěvníků. Slavnostmi nás provedl zakladatel rajčatových slavností a místostarosta Břeclavy pan Petr Vlasák. Je neuvěřitelné, že se tak krásně rozrostlo vlastně až po náměstí. Začínali jsme s 13 stánky, letos už je jich tady 50. Začínali jsme jenom v uličce u synagogy. Letos už to máme opět teda až na náměstí, jak je kino Koruna. Dokonce se nám podařilo taková novinka, uzavřít silnici mezi kinem a kostelem, aby byl bezpečný přechod z jedné scény na druhou. Takže na náměstí je vlastně kompletní dětský program. Ta silnice, aby nebyla jenom uzavřená, tak jsme si říkali, že tam přidáme cirkus, ať je to trochu netradiční, takže je tam ostravský cirkus, ale ne ten selvy a se slony, ale vlastně s gymnasty, s akrobaty, takže se můžou lidi těšit ještě na takové jako pokoukání, které tady úplně normálně k vidění není. Rajčatové slavnosti jsou však hlavně o rajčatech a tak stánky s originálními rajčatovými pokrmy nemohly chybět, stejně jako tradiční přehlídka v synagoze. A tak jsme do synagogy zavítali, aby jsme vám ukázali, kolik různých druhů rajčat existuje. Moravosíd jezdí vlastně už taky od prvního ročníku, ale to teda už prodává i semínka, takže jsou tam všechny možné různé druhy, barvy, velikosti rajčat, takže tam si zase lidé můžou zahrádkařit a těšit se na to, co si můžou vypěstovat doma. Současným pořadatelem slavností je Městské muzeum a galerie Břeclav ve spolupráci s městem Břeclav. Ke každé pořádné akci, jídlu a pití patří i doprovodný program a ten letošní se opět vyvedl. Program je prakticky od 10 do 17 hodin, netáhneme to někde do večera nebo do půlnoci, je to spíše opravdu jako akce pro setkání s lidmi v rámci rodiny a známých. Takže program začíná v 10 ráno s cymbalovou muzikou Břeclavan, my se starostou klasicky zahájíme a potom o 12. většinou hraje ta živější kapela. Poté kolem 2. hodiny přichází cirkus, aby bylo to podívání se zase na něco nehudebního. A na závěr dáváme většinou taky velké jméno, což je Mário Biháry z Bachta Lajapsa. Takže to jede vlastně od začátku až do konce v takovém tom živém rytmu. Já mám největší radost té kapely, která právě hraje, protože tak jak s tím rajčetem jsou spojené i národní kuchyně od Balkánu přes Asii, Jižní Ameriku, typické evropské nebo středoevropské recepty, tak jsem měl vždycky vysněnou tu balkánskou muziku, která by to tak jako rozsvítila a to se právě letos podařilo, protože už jsme na tom velkém pódiu a myslím si, že lidi si to užívají, byť je teda typicky tropické počasí na rajčata, tak ta muzika tady běžně slyšet není a je to úplně něco jiného. Balkánská dechovka Harmálek Orchestra to parádně rozparádila a k rajčatům tento styl hudby byl ušitý na míru. Hlavně pro návštěvníky je tato akce určená a tak nás zajímaly jejich dojmy. Mám rád rajčata, takže jsem se dozvěděl o této akci a chtěl jsem to zkusit. Dozvěděl jsem se z rádia o akci. Odkud jste přijeli? Z Trnavy, zo Slovenska. A máte tady sebou i přátelé, takže odkud jsou přátelé? Kamošky jsou z Brna a priatelia z Mexico City. Co vás sem na slavnosti nalákalo? Ja som nikdy nebola na festivale, kde sú len rajčata a chcela som prísť a vyskúšať všetko možné, čo sa dá. Co vás nejvíce oslovilo? Zatiaľ pivko a samozřejmě rajčák. Přijeli jsme ze Zlína, respektive ze Zlína, z Brna a dokonce jsme někteří i místní. Takže jste přátelé jako skupinka tady? Dá se tak říct. Jak jste se o této akci dozvěděli? No, my tady vlastně plánujeme s kamarády jejich svatbu, kterou já mám později moderovat a za tímto účelem jsme se přijeli podívat na tuhle krásnou slavnost do Břeclavy, která byla tak na půl cesty. Ale byli jsme se podívat na výstavu rajčat tady v muzeu? Synagoze, aha, pardon, tak v synagoze. A to nás zaujalo velice, dozvěděl jsem se o odrůdách, které jsem ani před dneškem nevěděl, že existují. Co to ve vás vyvolává, že ta akce opravdu roste, že je větší návštěvnost? Co na to říkáte?
No já jsem nadšený, no to se měli asi vidět, protože zpočátku, když jsme s tím začínali, tak spousta blízkých i třeba tomu moc jako nevěřila a spíš si ťukala na čelo, proč slavit paradajky. Já jsem říkal, že ten food festival je vlastně skvělý forma, protože tam dostanete jak muziku, tak divadlo, tak program pro děti a hlavně se to dá postavit na něčem pozitivním, což to rajče v sobě má, vlastně se dá využít v mnoha různých variacích chuťových i v té úpravě, že může být grilovaná, nakládaná, plněná, sušená, Bloody Mary, omáčky a tak dále. Nádherně vyzdobená ulička u synagogy, nachystané pódium, spoustu pokrmů i nápojů, k tomu bezvadný program nezapomínající ani na děti, tak to je letní Rajská Břeclav. Organizátorům přejeme stále spoustu energie a nápadů pro další ročníky. Brezovský jarmok, teda 2 dni zábavy, dobrého jedla a pitia, remeselných stánkov, kolotočov pre deti a hudobnej produkcie rôznych žánrov, začal v piatok 16. augusta na námestí Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom hudobnými vystúpeniami. Postupne sa na pódiu predstavili hudobné skupiny Flying Fish, Country Tip, My Rock a Ploštín Punk. Co nejdou překlenou, krásnější svět vůbec nehledá, dořeknu vám tam u nebeských bran. Sa budeme zabávat, pojďme blúdiť záhradou, tím noc neskončí. Oficiálne otvoril 32. ročník Brezovského jarmoku v sobotu do poludnia 17. augusta primátor Brezovej Jaroslav Ciran spoločne so starostom partnerského mesta Břeclav Svatoplukom Piečekom. Po nich už pódium patrilo vystúpeniam detského folklórneho súboru Iskerka, folklórneho súboru Brezová a je najmenším Fiškusom a dýchovej hudbe Dolinka. Ako ste spokojní s dnešnou atmosférou na jarmoku? Čo sa to len začína, ale ja myslím, že počasie bude dobré, bude už dnes chladnejšie, už len 30 stupňov, včera bolo ale 35, trošku je pod mrakom, tak ale je veľa ľudí, už každoročne to tak býva, že keď náš folklórny súbor a Iskerka, teda aj folklórny súbor Brezova otvárajú jarmok, tak príde veľa ľudí, takže som veľmi rád, že námestie je plné, atmosféra je výborná, takže jarmok môže naplno začať. Vy ste na začiatku teda v tom príhovore spomínali aj to, že teda jarmok je stále ešte neplatený. Plánujete toto aj zachovať do budúcnosti? Áno, plánujeme to určite zachovať. Boli rôzne o tom polemiky aj v poslaneckom zbore, alebo aj teda u nás na meste, na mestskom úrade, ale páči sa nám to tak, ako to je. Myslím, že ľudia tým, že prispejú na to jarmočné mýto, že teda kúpia si to jarmočné mýto, tak prispejú na organizáciu určitým obnosom toho jarmoku a ako som hovoril, je to trošku taká odmena pre tých občanov, že raz za rok teda majú takú lepšiu kultúru a majú ju zdarma, platia dane, tak prečo by to nemohli mať zdarma? Je v niečom tento ročník iný oproti ostatným? Ani nie, myslím, že je taký ako každý rok. Vždy sa snažíme niečo pridať takého nového, ale respektíve obmienať tie pozvané súbory, tie kapely, ale v podstate to gro toho jarmoku ostáva stále rovnaké. Spomínali ste teda aj kalendár, ak by ste sa k tomu mohli vyjadriť, aká je tohtoročná tematika, alebo teda budúcoročná tematika? Vždy na jarmoku takto vlastne pokrstíme kalendár na ten nasledujúci rok, teda teraz na rok 25 a vlastne témou tohtoročného kalendára sú sakrálne stavby na Brezovej, to znamená kostoly a ako som hovoril aj bývalá synagóga, ktorá už nestojí, ktorá vlastne stála tuto za mnou na ulici Garbiarskej a vlastne na tom rohu, takže to možno aj občania nevedia, takže sú tam aj staré fotky tejto synagógy, tak vlastne sme sa rozhodli pre takúto zmenu, že tento rok priblížime občanom z iného pohľadu aj tie naše kostoly alebo sakrálne pamiatky. Ako
Ako vznikol ten nápad? Či už ste tak čerpali, že nemali ste z čoho, že už pomaly vymýšľate? No už vymýšľame, lebo už sa nám zdá, že už všetko bolo a tak sme si povedali, že pôjdeme trošku do histórie, že zase priblížime, aj v minulosti už boli také kalendáre o Štefánikovi a tak pri 100. výročí úmrtia, ale že teda Brezov má bohatú históriu a že teda budeme môcť čerpať aj z tej histórie, takže vlastne to bol taký prvý nápad, že tieto pamiatky sakrálne by sa spravili a potom vlastne budeme pokračovať možno historickými osobnostiami, našimi predkami, ktorí sú naozaj slávni z Brezovej, takže takýmto smerom asi pôjdeme aj do budúcnosti. My jsme jako partnerské město Břeclav, jezdíme sem pravidelně, tak jak jezdí kolegové, tady z vaší radnice jezdí k nám, protože je to důležité si vyměňovat pracovní zkušenosti a osobní i životní zkušenosti. A mezi náma to není daleko, my to máme hodinku cesty jenom sem, takže my Břeclav leží 10 km od hranic se Slovenskem. No ako sa vám páči na jarmoku, teda čo je tu také, že vás najviac zaujalo? Velice pěkné je, že to jarmork, takže jsou tady ty folklorní věci, i ty vystoupení a hlavně děti, když vystupují tady v těch krojích, to je i u nás, to se mně velice líbí, že ta tradice jako pokračuje i u těch mládeže. No a pak jsou to pak ty stánky s rukodělnýma výrobkama. A keby ste to mali porovnať s vaším jarmokom, je to v niečom iné, alebo sú podobné? Tak my nemáme jako jarmok u nás, se to jmenuje svatováclavské slavnosti, budou příští měsíc, to máme na svatého Václava v září, ano, je to asi ve stejném jako duchu a já si myslím, že velice důležité je, že se něco pro lidi udělá, jo, nějaká akce, to lidi stmeluje a jsou rádi za to, takže i my se to snažíme udělat. Ještě bych chtěl podotknout jednu věc, tu jsem říkal tady při vystoupení s panem primátorem na pódiu, že když sem přijedu, tak si vůbec nepřipadám, že bych byl v zahraničí jako na Slovensku, protože já jsem víc jak polovinu života prožil v Československu a pořád to beru jako, že jsme jako bratia, jak se to říká, i nadále a že nadále tak budeme. Jo? A v čem vidíte takú najväčšiu výhodu tejto spolupráce? Jednak jsou tam trošku jako niance rozdílné, hlavně v té legislativě v tom zahraničí, ale pak je to, ale my to využíváme a tady už to pan primátor vzpomenul, už jsme to udělali u několika projektů společných přes Interreg, jo, kde je potřeba ta přeshraniční spolupráce dvou měst. A jsem rád, že my jsme se tady s Brezovou jako domluvili a ty projekty jsme jako spolu udělali. Návštevníci jarmoku si mohli na rínku Sváka Ragana kúpiť už spomínaný kalendár, upomienkové predmety, pozrieť sa, ako sa viaže brezovské perko, ako vzniká brezovská cipka, či ochutnať jedno z tradičných brezovských jedál. Brezovské perko sa skladá z rôznych druhov byliniek a muškatového kvetu, alebo teda mohol byť aj hrebiček. Máme tu názorne na ukážku všetko, čo sa do toho používalo, či rozmarín, šalvia, božie drevce, ruta, zároveň aj muškatové listy, obyčajné, ale aj vonavé, citrónové. Potom tu máme ešte aj tymián namiesto ščubrička, to je saturejka horská, ale tej máme málo, takto improvizujeme. Medovka, meta, môžu si tu aj deti vyskúšať, dospelí kto chce, alebo len tak si zobrať na voňačku domov. Dneska také brezovské cesternice vyrábame, varené, tuto máme s makom alebo s tvarohom, niekedy bývajú ešte aj so priezlami, alebo so struhánkou, ako kto tomu povie. A dobre je to aj holé, bez ničoho, iba cukor si na to dať, ako kto, no. No a ako sa teda takéto cesternice vyrábajú? Je to také jednoduché, akože jedlo chudobných by sa dalo povedať. Je tam iba múka, voda a štipka soli, nič akože viacej tam nejde. Takže je to také ľahké jedlo. S prievodnými podujatiami boli prehliadky oboch brezovských kostolov a výstava 10 rokov brezovského jarmoku vo fotografiách od Michala Buzašiho. Po vyžrebovaní tomboli pokračoval na pódiu kultúrny program. Vystúpenie Simsalála potešilo najmä deti, po nich sa predstavili hudobné skupiny Ťažký flám a Team Revival.
Teraz rána krinku, nechci malej chlapike, mocno dávny sen. Nemusíš nič vysvetľovať. Žiť miestom, teraz už vieš to. Žiť miestom, nie je to mesto. Plánované vystúpenie hudobnej skupiny Lojzo pre zdravotné problémy zrušili, no organizátori promptne zareagovali a ako náhrada vystúpila skupina Elán Kontraband. Záver 32. ročníka Brezovského jarmoku patril Oldies videodiskotéke.